Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na dvě české společnosti, které by měly jít tento rok 2022 na pražskou burzu, na burzu Start, takže bychom se mohli dočkat opět nějakých nových zajímavých příběhů, případně společností. Pokud některou z nich budete znát, tak rozhodně napište potom své reference, jaké s ní máte zkušenosti, protože to může nám potom sledujícím investorům dát právě zajímavý pohled na tuto společnost, zda se vám líbí její produkty, zda se vám líbí jejich služby a tak dále. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. První společností je společnost ze sektoru restaurací, taková franchise Pizza Colosseum, je to tedy grill, pasta, pizza. Já upřímně jsem v této restauraci nebo v tomto podniku ještě nebyl, tak rozhodně můžete napsat své tedy recenze na tuto společnost, zda jste tam už byli. Co jsem viděl hodnocení na Google, tak tam bylo skoro 5 hvězdiček, 4,5 nebo 4,9, takže opravdu velice pěkné hodnocení na tuto restauraci. Samozřejmě restauračnímu biznisu se v době pandemie samozřejmě nedařilo. Tato společnost měla jít na burzu už vlastně v období pandemie, tam tedy nešli na burzu a měli by jít na burzu tedy na trh Start až tedy tento rok. Takže rozhodně napište, pokud se vám líbí jejich produkty, jak vlastně vaří prostředí v této restauraci, protože opravdu to může být třeba zajímavé se na tuto společnost podívat, jak se budou postupně rozrůstat a mohlo by to být třeba zajímavá možnost investicí právě podle toho, zda se nám daný produkt nebo jejich služba právě líbí, zda tam chodí opravdu hodně lidí. Podíváme se tedy na stránku FIO, kde tedy máme kousek článků s popisem o této společnosti. Letos v květnu nabídne své akcie společnost Colosseum Holding, která vlastní stejnojmenou síť pizzerii. Původní záměr společnosti byl vstup na burzu již loni na jaře, vzhledem k pandemii však musel být tedy odložen. Investorům má být nabídnuta zhruba třetina této společnosti. Zakladatelem Colosseum Holdings je restauratér Jan Mužátko, který umístění akcí společnosti na burzu plánoval již právě na podzim roku 2020. Nyní se má IPO uskutečnit v květnu. Zatímco původním poradcem pro IPO byla společnost Startipo, založená Františkem Bostlem, nyní se této role ujme Helgi Library analytik Jiřího Staníka. Angažovat se v transakci bude také Wood & Company s podílem 18%, který v holdingu drží od letošního roku. Vstup na burzu proběhne prostřednictvím prodeje stávajících akcí, ale také úpisu nových akcí. Výtěžek společnost využije na stabilizaci biznisu po pandemii samozřejmě. Dalším plánem společnosti je spuštění franchise italských kaváren Café Pascucci. Takže vidíte, že tato franchise nebo tento grill se tedy bude dále rozrůstat, nebude se tedy jednat jenom grill, pasta, pizza, ale chtějí i vlastně v vozovkách konkurovat Starbucksu trošičku v České republice, protože chtějí udělat italskou franchise italských kaváren. Colosseum Holding provozuje kromě pizzerii Colosseum také další podniky, mezi něž patří například pivovar, národní pivovár nebo restaurace Jarmark či penzion Colosseum v Průhonicích. Poskytuje také cateringové služby či služby v hokejové Home Credit aréně Liberec a ČSOB pojišťovně aréně v Pardubicích. Takže nemají jenom tento segment, mají, vidíte, i catering, mají dokonce i nějaký malý tedy pivovár, restauraci Jarmark či ten penzion, samozřejmě je toho málo v porovnání s těmi podniky, co samozřejmě mají, co tedy provozují, ale i tak to může být rozhodně zajímavé a budu rozhodně vděčný za váš názor, hlavně tedy co se týká jejich restaurací, zda se vám opravdu líbí jejich prostředí, zda se vám
líbí jejich kuchyně, zda vám opravdu chutná a pokud opravdu ty vaše názory tedy budou hodně pozitivní, tak rozhodně není vůbec od věci se na tuto společnost potom podívat, až nám budou ukazovat své výsledky a třeba do ní z části zainvestovat ve formě právě IPO. Druhou společností je společnost pro mě tedy známější, je to společnost MNT, od roku založena v roce 1997, která se zabývá tedy výrobou nebo co se týká dveří, kliky, dveřníkování, kování na sklo. Možná někdo z vás právě máte své dveře právě od této společnosti. Kliky, je to tedy český výrobce MNT, český originál, je jen jeden, kliky, dveřní a kování, taková v úzovkách menší, řekl bych, rodinná vlastně firma, která taky právě půjde na pražskou burzu, na burzu Start, společnost Material and Technology SRO, která se zabývá výrobou klik a kování. V létě 2022 chystá umístit akcie na trh Start pražské burzy. Investorům nabídne 15% podíl v rámci IPO, by mohla být oceněna na 320 až 350 milionů Kč. Takže rozhodně taky, pokud máte s touto společností zkušenosti, co se týká právě kvality jejich výrobků, jak vám tedy ty kliky, kování, dveře dlouho vlastně vydrželi, jak se vám líbí její design, samozřejmě i ten pohled při dodávce, zda bylo všechno v pohodě, zda byli prostě milí, hodní, všechno vlastně zařídili a tak dále. Toto všechno právě může ukázat, jak tato společnost se chová ke svým zákazníkům a jak by právě mohlo potom dále ten biznis dále tedy vypadat. Upřímně je samozřejmě těžké v tomto odvětví být konkurenceschopní, protože samozřejmě jde se o cenu, kvalita, tato společnost bude více kvalitní, takže bude i o něco dražší. Co se týká společnosti Colossum, tam si myslím, že by to mohlo být zajímavější, že ten síť restaurací Colossum už rozhodně mají větší, když jsem se díval, kde tedy všude vlastně ta restaurace, ty restaurace mají, tam by to rozhodně mohlo být o něco vůzovka zajímavější, protože do těchto podniků chodí lidé prostě opakovaně, pokud se jim to líbí. Co se týká nových klik na dveří, tak opravdu trvá, než nové dveře si třeba znovu pořídíte, když si je třeba jednou od nich tedy koupíte, tak si je nebudete kupovat za rok znovu, ale třeba si je koupíte až třeba za 10 let, případně třeba už vůbec si nekoupíte do svého domu nové kování kliky od této společnosti. Je to tedy výrobce klik, jehož 100% vlastníkem je bývalý fotbalový reprezentant a podnikatel Ivo Ulich. Vstoupí letos v létě na pražskou burzu, veřejnosti společnost nabídne podíl ve výši 15%, dalších 20% by měl nakoupit fond Czech Ventures ze skupiny Startepo, která je poradcem MNT při vstupu na burzu. Vybrané prostředky z IPO využije MNT k předčasnému splacení zajištěných dluhopisů, po němž bude společnost bez dluhu. Zakladatel Ivo Ulich pro Hospodářské noviny uvedl, jako ryze česká rodinná společnost nabídneme náš příběh tuzemským investorům, kteří tak mohou investovat do moderní výrobní společnosti s nízkým dluhem a zajímavým dividendovým výnosem, takže rozhodně může být u této společnosti zajímavé právě se podívat na tu dividendu. Já jsem si to celé zatím nečetl až teďka. Pokud tam ta dividenda bude zajímavá, tak proč bychom do této společnosti nemohli trošku zainvestovat, pokud bude opravdu zajímavá v porovnání riziko-výkon, kdyby byla aspoň ta dividenda 4%, tak už by to rozhodně bylo pro mě zajímavé. Společnost MNT sídlí v Dobrušce na Královéhradecku a zabývá se výrobou designových klik a kování, které dodává do různých koutů světa, takže nejenom v České republice, jak to vypadá. Založena byla v roce 1997, kdy také společnost odkoupila skladové zásoby a odběratelské vztahy od krachující společnosti, v níž jeden z bratrů pracoval.
Původně společnost fungovala jen jako obchodní společnost, postupem času však zahájila i vlastní výrobu a vývoj. Letos MNT plánuje vyrobit 130 tisíc klik. Tržby by dle vlastních odhadů měly dosáhnout 163 milionů korun, zisk EBITDA 34 milionů korun. Společnost musí před vstupem na burzu projít samozřejmě transformací ze společnosti s ručením omezením na akciovou společnost. Jasný. Vstup na pražskou burzu nedávno oznámila společnost Gevorkia, která se specializuje na pražskou metalurgii. Během prezentace pro investory zmínila, že k IPO by mohlo dojít v květnu či červnu. Své akcie nabídne investorům v květnu také společnost Colossum, o které už jsme se bavili. Takže rozhodně budu sledovat, protože pokud tam bude dividenda, tak by to mohlo být zajímavé. Co se týká společnosti Colossum, tam jsme o dividendě nic neslyšeli. Tam si myslím, že upřímně ani nebude. Nečekal jsem, že u této společnosti nějaká dividenda bude, ale pokud bude zajímavá, tak by to mohlo být zajímavé a třeba bych i do této společnosti nějakou sumu zainvestoval, ale musel bych si zjistit, zda Nafio jde nakoupit i na burze Start, nebo by se to muselo udělat nějak přes Wood & Company, případně nějak jinak. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře, klidně napište, zda byste zvažovali třeba do jedné z těchto společností zainvestovat své peníze v porovnání s tím, co třeba o této společnosti víte, zda jste třeba právě u nich už byli, nějaký produkt jste si od nich koupili, případně se vám líbí jejich právě vztah k zákazníkům a tak dále, rozhodně napište do komentáře, protože mě to velice zajímá. Kdyby náhodou žádné komentáře nebyly, tak bych zkusil udělat třeba nějaké to hlasování, jak může být na YouTube, kdybychom se právě podívali, napsal bych třeba společnost MNT, jaké s ní máte zkušenosti, výborné, žádné, normální, strašné a tak dále, podle toho by to šlo udělat i nějaké hodnocení vlastně této společnosti a tak dále. Pokud jste tady noví a ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Co se týká investování přes Wood & Company, přes platformu Portu, kdo by měl zájem, dole pod videem je zvací odkaz nebo heslo, kde vy získáte 3 měsíce zdarma nebo tedy bez poplatku, já taky, takže to se nám může hodit, je to taková transakce v uvozovkách win-win, takže pokud byste měli zájem, rozhodně můžete vzít si můj zvací odkaz. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.